Tady jsme na prozkoumávačce, nové video. Takže toto máme takhle na sliači. Vidíte tu budovu zbúraná. Takže jo. Tady je slnko, pozorňujte. Oh. OK, tak. Tak čerpám. Vidíte to? Vidíte? Wow. Tady máme, že tak. Tady, že máme takhle. Vidíte? No. Takže toto by budovu nepračujem. Ale OK, je opuštěná. OK. Tu máme takéto stromy. Jo. Tam máme kde? Takovou tabulku vidíte. Tamhle. Kotelka. Tak tam máme takovou tabulu. A takže tam. OK, tam je to takhle. Tu máme robotického robota. OK, robotickou tu kosačku. Tady je tak. Tam je další budova. OK. OK. A ja mám druhú. Zákaz vodiť a venčiť psov. OK. Zákaz vstupu do fontány. OK. Vidíš tam?